Takže já vás tady u nás vítám. Dobré skoro poledne tady v Hradci Králové. Představte, oni vás všichni znají, ale znova představte vlastně vaši školu. Já myslím, že tohle je vlastně dneska 15. ročník, jestli se nepamatuji. 15. ročník. A naše škola už se jezdí hned od toho prvního počátku. Já z postu barmanů a návštěvníků pamatuju asi 7 nebo 8 ročníků. Dneska už v trošku jiné pozici, než jsem tady býval před těma lety, když jsem jezdil díkat. Strašně rád jsem se jezdil, protože to tady bylo nádherné, to byla perfektní atmosféra, protože jsou tady mladí lidi a i ty ostatní všichni. A ty lidi se tady chtějí bavit a chtějí vidět to barmanské umění, které děláme. A myslím, že budu teď hodně dát laťku vysoko, děláme ho jedni z nejlepších škol, co se teď jezdíme. Můžu nám být některý rozhodení, ale co se dá dělat, přátelé, je to tak. Takže já bych vás dneska za tou vytrvalost, prosím vás, okolik let, protože to je silníko, tím, co něco svědčí, že se nám opravdu nás líbí. Snažíme se rok co rok vychovávat nové barmany, nové lidi, kteří si u nás na škole dělají kurz a postupem času se z těch x desítek strhne pár jedinců, kteří se vlastně tomuhle umění, už se dneska dá říct, věnujou a pokračují v tom i v následujících letech po škole. Takže já myslím, že na úvod to stačí, jestli byste nás seznámil s vaším programem a představil kompletně váš tým. Určitě představím a velice rád bych tady chtěl přivítat všechny diváky, protože pamatuju i větší kapacitu, ale při dnešním nedostatku žáků a absolventů budoucích škol je hrozný problém dneska na takovéto vystoupení někoho dostat. Jsem rád, že jste přišli a myslím, že budete mít na odpoledne hodně o čem povídat, protože uvidíte, co jste neviděli a uslyšíte, co jste neslyšeli. Takže patříte jenom vám. Děkuju. Takže dámy a pánové, vážení diváci, žáci, budoucí absolventi, přijeli jsme k vám do Hradce Králové z nedaleka z Havlíčkova Brodu, je to obchodní akademie a hotelová škola. A jak bych vám to představil, začalo to předvezi, kdy naši školu začal navštěvovat legendární barman, žijící do dnešní doby, jménem Miloš Treter, u kterého máme všichni barmanský kurz, protože to je člověk, který tady barmanství v České republice postavil. Je to zase ze 4. generace v jeho rodině, který to dělá leta letoucí a další generace po něm to dělat budou. Je to ohromný pán s obrovským charismem. Takže ať poslavou a vyzáží připomínám spíš kánci zpěváka Michala Bučného, a ne westernového kohboje. Já bych vám tady udělal dneska takovou exibici se svými svěřenci, který mám každou středu na starosti, se kterými spolupracuji a vedu barmanský kroužek. Uděláme to ve stylu westernu, protože vlastně v tehdejší době byl největší rozkvět barmanství, barmanů a barmanových kultur jako takový. Vy už to dneska znáte v dnešní podobě, ale jestli pak někdo z vás ví, jak vůbec slovo bar nebo barman vznikl, ví to někdo z vás? Bylo to tehdejší, jak bych to řekl, oddělení barmana od divokých návštěvníků. Je to z francouzského slova bariér, takže jako bariéra ohraničení oddělení, protože tehdejší zákazníci kovbojové, jak víte, znáte z některých filmů westernů, víte, že byli hrozně divocí, tak proto to bylo takhle udělané a postupem času se to vyvinulo až do dnešní podoby, kterou znáte z dnešních klubů, barů a diskoték. Takže my otočíme kormidlem času nazpátek do roku 1870, kdy na divokém západě začínaly parní stroje, ale ještě nejoblíbenější dopravní prostředek byl čtyřnohý kůň. A jestli pak víte, tady můj učitel, pan Tomáš, tímto ho tady mezi námi vítám, když si tady stál na stejném místě jako já, když já jsem tam se klepal za tou zástěnou, řekl, jestli pak víte, co je havlíčko-brodská tradice. Že barman nezná hranice. Nezná hranice. Pan Tomáš. Takže dovolte, abych vám dnes představil 7 statečných z Trestného kraje jménem Vysočina, protože Vysočina, stejně tak jako divoký západ,
je trestná země, přátelé. Mám tady i polo lidí, kteří potkávám ve škole a teď mi to můžu potvrdit, protože jedete kolem Kutné hory směrem do Horka na Vysočinu a tam je 30 kg a přijede na Vysočinu a tam je půl metru sněhu, jako tam je to. Takže říká, že to je nejlepší zemědělský kraj, ale nevím, co bych na těch kamenech a skálách chtěli chovat a pěstovat, jako, takže dovolte, abych vám teda představil šefku, starou srdičku, proto jsme takhle stylově do toho kámzy, do toho westernu oblečení. Takže jako první jedinec, který se na tyto prkna, co znamenají divadlo, ne světelné divadlo, se vám představím já, moje jméno je Leoš Kubeš a jsem instruktor barmanského kroužku na hotelové škole Havlíčka v Brodě. To není ona. Jo, zkus to, máš tam 5 možností. 5? Kolik? Dneska je hrozná nevýhoda, že se na 3 nemůžete vůbec spolehnout. Ustaně se. Tak to bych vám řekl, asi je to vtipný, že mě tuhle chvíli zrovna jistý nenapadá, takže nějaký vtip toho nepůjdu, no. Mně se třeba líbilo, jak jste vysvětloval, jak jste vysvětloval o tom baru, jo? Já jsem říkal, tak už se vracíme ze zpátky, protože dneska na těch diskotékách a těch restauracích opět je to zase pravděpodobně obsluhu, jako. Dneska se to opravdu rozjíždí. Jo, to vidíte postupem času, když pracuju za tím barem, protože 8 let pracuju za barem klutem, když vidíme, jak ty zákazníci přijdou v postupu 9 hodin, jak jsou v pohodě, jak jsou klidní, a postupem času a přibývají tu dávku alkoholu, jak se všichni mění. No, ale v dnešní době ty bary jsou opravdu některý pěkný, když ty holky pak už skočí na ty pódy a ty to tam začne jako pěkně, tak jako zaspoň brdlení bych taky někdy dal jako i pryč. No jo, ale jak my toho máme dělat? Ona tam stojí, my nejsou tím takhle koukáme a všechny nám utíkají. Jo, vy už to máte dělat, a ono ani pizze u toho nedá, víte? No to nedá, no, protože máte úplně jiný myšlenky, než tam všichni. To je jako strašný.